Kluci a holky, vidíte to tady? Takhle se sklízejí ty olivy, z kterých potom se dělá olivový olej. A tady pán a paní a jeden zaměstnanec mají prostě takový tyče, jo, takový jakoby hrábě, který vybrujou a s tím oni to sundává, jo. Ono se to snadno jako, ale myslím, že se tam dá takový velký ručník pod to, čili takový velký. Že rozhodně to není jednoduchá práce, i když není tak zase náročná. Ale vsadím se, že to dělají celou sezonu na jednu ruku, jo. Jak já vždycky říkám, měli by ty ruce měnit, aby se to... Víte to, jak to... Jak to svičtí, kolik tam těch olip je. Jak padá je dolů, jako kdyby to snížilo. Tohleto slunce, jo, prostě ty olivy vyzářilo, vysvítilo. A takhle vypadají potom ty olivy. To je dar slunce a země, který tady farmáři pracovávají. Yeah. Change the hand. Satané, takhle se spíří olivy. This is the way you should do when you need the olive oil. Okay, it's wonderful. Okay. Ah. Hard work. Hard job. You have to get them all! You have to get them all! Vidíte, je dostat všechny! Very good! Okay. Kluci a holky, tady farmář to teď sklidil, stáhnul to z těch koberců dohromady a hat Oliven gemacht. OK, meine Damen und Herren, so wird das gemacht. Auf dem Teppich liegt das. Tam mi to se rumflík, když musím stát ale sprachen, musím to tady mlátit všema řečma, abych všechny přátelé uspokojil. To asi to je jejich úroda, tak je to, co máš děli. Vidíte to, jo? No?